Jejich matka je pryč. My jsme teď jejich rodiče, Elderpáve. Dobře, asi jo. Žádný z nich ale nevypadá jako já. Nikdo ti nebude věřit. Tohle je Violet Kid. Ty pojmenuj to druhé. Eh, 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 eh. Oh. Představuji Twig Kid, protože vypadá trochu jako klacek, jestli přimhouříš oči. Počkej, hej, počkej, není to tak divné, však tvé jméno je Needlepuff a ani nevíme, co jsou jehly. Vrať se, prosím.